V rámci realizace programu sociálního a ekonomického rozvoje města Kralup nad Vltavou bylo vedením města svoláno podnikatelské fórum. V prezentačním klubu Kaučuku se sešli představitelé města, zástupci velkých podniků, středních i drobných podnikatelů. Po úvodním slovu pana starosty a představení přítomných pohovořil inženýr Přikryl o vzniku a vývoji programu sociálního a ekonomického rozvoje města Kralup nad Vltavou. V rámci PSERu byl proveden průzkum podnikatelského prostředí města, o jehož výsledku byli přítomní informováni. Během podvečera se všichni účastníci fóra vyjádřili o některých problémech a překážkách, se kterými se musí potýkat. Místní podnikatelé mimo jiné trápí nedostatek kvalifikovaných sil, zatíženost města dopravou, špatná komunikace mezi místními podnikateli. Menší živnostníci musí bojovat s konkurencí stále přibývajících supermarketů. Zástupci samosprávy uvedli, že spolupráci města s místními podnikateli vítají a budou ji podporovat společně s programem rozvoje města. Příští setkání se uskuteční na podzim a bude již konkrétně tematicky zaměřeno na řešení některé z palčivých otázek. Město Kralupy nad Vltavou děkuje za poskytnuté prostory a zázemí akciové společnosti Kaučuk.